Konojedy. Příští zastávka Konojedy klíče. Konojedy klíče. Příští zastávka Konojedy pila. Konojedy pila. Příští zastávka Kostelec nad černými lesy na skalce. Kostelec nad černými lesy na skalce. Příští zastávka Kostelec nad černými lesy náměstí. Kostelec nad černými lesy náměstí. Příští zastávka Kostelec nad černými lesy sanatorium. Kostelec nad černými lesy sanatorium. Příští zastávka Kostelec nad černými lesy svatbínská. Kostelec nad černými lesy svatbínská. Příští zastávka Ondřejov Dlážděná. Ondřejov Dlážděná. Příští zastávka Ondřejov náměstí. Ondřejov náměstí. Příští zastávka Oplany. Oplany. Příští zastávka Oplany Hájovna. Oplany Hájovna. Příští zastávka Prusice. Prusice. Příští zastávka Přehvozdí. Přehvozdí. Příští zastávka Přehvozdí u Hřbitova. Přehvozdí u Hřbitova. Příští zastávka Přistoupím. Přistoupím. Příští zastávka Přistoupím rozcestí. Přistoupím rozcestí. Příští zastávka Stříbrná skalice Blatiny. Stříbrná skalice Blatiny. Příští zastávka Stříbrná skalice Hradové Střímelice. Stříbrná skalice Hradové Střímelice. Příští zastávka Stříbrná skalice Kostelní Střímelice. Stříbrná skalice Kostelní Střímelice. Příští zastávka Stříbrná skalice Kostelní Střímelice Skalka. Stříbrná skalice Kostelní Střímelice Skalka. Příští zastávka Stříbrná skalice u Konvalinků. Stříbrná skalice u Konvalinků. Příští zastávka Stříbrná skalice v Můstkách. Stříbrná skalice v Můstkách. Příští zastávka Stříbrná skalice železniční stanice. Stříbrná skalice železniční stanice. Příští zastávka Vlkančice. Vlkančice. Příští zastávka Vlkančice Komorce. Vlkančice Komorce. Příští zastávka Vlkančice Piskočely. Vlkančice Piskočely. Příští zastávka Vlkančice Piskočely na Bábě. Vlkančice Piskočely na Bábě. Příští zastávka Vlkančice Stará Hůra. Vlkančice Stará Hůra. Příští zastávka Výžerky rozcestí. Výžerky rozcestí. Příští zastávka Český Brod Jana Kouly. Český Brod Jana Kouly. Příští zastávka Český Brod železniční stanice. Český Brod železniční stanice. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte.